Tématem dnešného dílu je přepadený ve výtahu. Je to jedna z nejhorších možných variant, co nás může potkat, protože jsme v uzavřeném prostoru, útočník je větší, nemáme kam utíct. Útočník nám chce zarazit hlavu do zdi, první, co musíme udělat, zabrániť tomu úderu. Pak s otáčím, dávam hammer, chytnu ho na citlivé místa, nakopu do kouli, prásknu hlavou o zem. Když je jak z gelu, zhodím ho na zem. Kopačky, zní to možná nehumánne, ale najlepší je dobít možná toho útočníka do bezvědomí. Vzhledem k tomu, že chvíli potrvá, než se výtah zastaví a otevřou se dveře, nesmíme dát útočníkovi druhou šanci. V příštím díle si ukážeme, jak se obránit proti přepadení u auta.